Takže čau lidi, vítejte u mého prvního videa, které budu natáčet serveru z Hamachi. Server je 30 slotový, jak můžete si všimnout. Teď tady v tuto chvíli jsou 2 lidi. Dělám tady pozvánku pro kamaráda, který se jmenuje Tako. Jak si můžete všimnout, máte tady spawn. Omlouvám čas na logy. Týden. I když je nejde... No, jsem si řekl. Tady máte pravidla. Ty logy jsou větší. Tady máte admin team, majitel, hlavní admin. A pak tady máme nějaké volné místa. Tak. Tady máme ústřední plu. Tady bude na PvP a tak. Funguje tady PvP, máme tady takové pluginy, jak si můžete všimnout. Takové pluginy. Tak, tady mám PvPčko. Tak, PvP. Jsme tu Jaňa Gry. No. Tak, no. Co to je? Nějak funguje GMO? No takže asi půjdu pěkně tady, jak je cesta. Ta cesta vede z města, kde se tam můžu pak stavět. Pak tam máme shop. A tak tady vezmete si, tady bude vozíček, nebo prodá se bude, dáte koleje a šup. A stoupněte si do něho. A když to teď nejde. To je jedno. To pak někdo řeším. Tak prostě jedou někam tam. No já bych s váma rozloučil. IP serveru nám do popisu videa. Takže zatím čau.